Vítejte v Kutné Hoře, ve městě známém pro svou bohatou historii a pro své krásné historické centrum, jež je zapsáno ve světovém kulturním dědictví UNESCO. Každý si pod jeho jménem vybaví chrám svaté Barbory, Pražský dvůr nebo Kutnohorskou kostnici. Avšak většina návštěvníků zapomíná na poklad, který je ukryt jen pár minut chůze od centra města. Víš, co by to, Klárko, mohlo být? No jasně, že ano. Přeci Kutnohorský pivovar, do kterého jsme se společně s Barčou a Kornélií vypravili a kterým vás dnes společně s Martinem provedeme. Kutnohorský pivovar patří nejen mezi nejstarší pivovary ve středních Čechách, ale také mezi nejstarší stále fungující pivovary v Česku. Byl založen roku 1573 panem Václavem Dačickým v tvrzi Lorec, která se dříve nacházela za městem, avšak dnes je již samozřejmě součástí Kutné Hory. Avšak Václav Dačický brzy umírá a pivovar po něm přebírá jeho bratr Mikuláš Dačický. Ten vstoupil do dějin jako významný spisovatel, pověstný renesanční hodovník, piják a milovník žen. No jo, správný chlap se pozná. Ty jsi se taky musel ozvat, viď? Jelikož se Mikuláš o pivovar moc nestaral, tak ho prodal Kateřině ze Smiřic. Ta ho však v roce 1589 také zpeněžila, tentokrát ale městu, které od té doby mělo celý pivovar ve vlastnictví. Pivovar pod městem kvetl a zvládl přežít všechny války, mory a jiné pohromy a neustále městu vyrábět pivo. Díky tomu také městu vydělával a tak radní páni nešetřili na jeho úpravách, aby byl v dobré technické výbavě. To zní jako skvělá budoucnost pro kutnohorskou pivní perlu. Vypadalo to tak. Bohužel přišel rok 1949, pivovar byl znárodněn a patřil pod pivovary středních Čech. A když po revoluci došlo k jeho privatizaci, město získalo pouze budovu z pozemky, ale technologie jako stroje, bany či mladinové pánve nikoliv. Technologie byla tehdy odkoupena jinou společností, ale i přesto, že dvakrát vystřídala svého majitele, pivovar začal opět pomalu zkvétat. Bohužel v roce 2008 přišla největší rána pro pivovar, kdy byla technologie prodána nejmenované holandské pivní společnosti. Od té se v pivovaru čekaly velké věci. Avšak firma zde pouze dokončila výrobu a poté se pivovar rozhodla zavřít a nabízela technologii na prodej. O znovu navrácení interiéru kutnohorského pivovarního stříbra se zasluhovalo i samotné město, avšak pivní společnost nabízela výbavu za několikanásobnou cenu, než za kterou ji kupovala. Proto město podniku navrhlo, ať prostor vyklidí a odveze si to, co jim patří. Firma tedy, až na výjimky, celou technologii pivovaru rozebrala, rozřezala, rozstavila, odvezla do sběru a nechala budovu dočista prázdnou. Toto málem stálo pivovar svoji existenci. No ještě, že je součástí pivovaru barokní budova, chráněná památkovým ústavem. Jinak by se na tomto místě zřejmě kutnohorské pivo nevyrábělo. Ale k tomu lepšímu. O vzkříšení pivovaru se od roku 2015 pokouší pan inženýr Horák, který nechal interiér předělat, rekonstruovat a zavést sem českou technologii. Takže od února roku 2017 se zde kutnohorské pivo opět vaří. Nejznámějšími vyráběnými druhy jsou kutnohorská bronzová desítka, stříbrná jedenáctka, zlatá dvanáctka, havířská dvanáctka a kutnohorská lorecká čtrnáctka. Pivovar si dříve pěstoval vlastní ječmen na poli za samotnou tvrzí Lorec a v Záboří nad Labem. A u starého Kolína se pěstoval chmel, který byl pivovaru dodáván. Dnes odebírá český slad plzeňského typu ze soukromé moravské firmy a chmel získává granulovaný český poloraný žatecký červeňák či chmel bor nebo sládek. Do pivovaru si také můžete objednat komentovanou prohlídku s jednou z prvních paní sládkových v Česku, Růženou Jiránkovou, která zde tuto funkci zastupuje už od roku 1987. Navíc je paní Jiránková velmi přátelská. Jelikož se v pivovaru 9 let nevařilo pivo,
přišla společnost bohužel o většinu svých restaurací či jiných odběratelů, kde je nahradili známější a bohatší společnosti. Berme to i z té pozitivní stránky, aspoň ho pandemie covidu ve skoro žádné míře nezasáhla. Nejznámějšími restauracemi, kam pivovar dováží své pivo, jsou Výtopna v Praze, kam dodává své tmavé pivo, a vyhlášená kutnohorská restaurace Dačický. Za touto restaurací vyrazíme do historického centra Kutné Hory. Tato tradiční staročeská restaurace, jejíž historie sahá až do 19. století, je pojmenována po již zmiňovaném Mikuláši Dačickém a pyšní se původním dřevěným altánem ze stejného, tedy 19. století, a dále se také pyšní krytou terasou a rozlehlou letní zahradou se staletými lípami. V jejím interiéru nalezneme ilustrace výtvarníků Dobroslava Fola a Františka Skály staršího. V hostinci najdete originální a tradiční českou kuchyni a váš chod nezapomeňte zapít vychlazeným tankovým kutnohorským pivem. Děkujeme vám za shlédnutí videa. Doufám, že navštívíte město Kutnou Horu. I místní pivovar. A my se s vámi loučíme. Pijte Kutnou Horu. Koukněte se na mě. Verny, holky. A jinak teda ta technologie patří panu Horákovi a ta budova a pozemky patří... Všechno. Tak jo. To je záběr, protože já se tam otáčím. No. Reklamní čuknutí prostě. A s kým si čuknu já? Takhle všichni a Korny ještě gong takhle. Prostě. Gong prostě. No dobrý, to vyšlo. No mě už to asi otevřelo. Ale... Tak co, mám natočit nový video? Já to čekám. OK. Naše pivo mělo nehodu. Už to... Ale to je dobrý, to je hezký. Ale budu další koukat. No budou bloopers, ty to natáčíš. Ty jsi to natáčela, ať to moje? Ne, vedle mě to nedělej, hlavně. Právě tady mrzí mi krák asi obouhne. Hej, ale za půl hodiny tam máme být, takže to musíme... To už stihneme, to máme. Ano. Takže to mám taky otevřít? Jo, to byl dobrý nápad, že to otevřít. No, tak jsme mohli udělat video, kde to otevírá. Takže to v podstatě to máme. Teď je to otevřít. A to je dobrý, aspoň je to takový spontánní. Erotický. Děkujeme za shlednutí. Doufám, že navštívit město na místní. Víš, jak má někdo z nás to jeden posada, tak budeme se točit znovu. Ty vole, to vypadalo fakt, to vypadalo uchylně pěkně tohle, teďko nějaký to tyklo přes ty prostě.